podle 4K textury má pár nevýhod, třeba instalační velikost 155 giga, což je jako neúplně každý počítač to pojme, když bude ten slabý internetový spojení, tak si počkáte týden, než si to zahrajete, protože ono to chvilku trvá, než si to stáhne. Takže... Tak... Spustíme tu pátou pozici. Tak už vidíte krásně ten rozdíl těch obrazů mezi sebou, už je to jenom vidět, ale tam je to fakt pěkný. Jednak určitě si mě to poměrně náročná hra, jako ta 15, takže to ten framerate, díky tomu, že máte G-Sync monitory, tak jste v pohodě, ale jako ti z vás, kdo to hrají třeba na konzoli, víte, že na konzolích to funguje na 30 snímka, když chcete 4K rozlišení. Tady třeba krásně vidět, podívejte se na to slunce, jo. Tady máte takový ten oblouk, který vidět, když se podíváte, on to samozřejmě simuluje, takže tady prostě máte šedo. A i když vidíte ty jednotlivé stíny, já tady na schvál chvilku počkáme, protože tady ta scéna je zvolená proto, protože tady je moc pěkný střídání vlastně noci a dne. Vy vidíte pěkně osvětlení vlastně stíny, ale tak my chvilku počkáme, než tam budou světla. A ten rozdíl opravdu toho obrovské. Sami vidíte, že ta kvalita toho obrazu, a teď znovu, jo, neporovnáváme to s nějakým jako low-endovým monitorem. Tohle bylo ještě před dvěma měsícama jeden z nejlepších monitorů jako v své kategorii. Jo. Že ten rozdíl je opravdu veliký, on taky není úplně levný. Jo. Já tady třeba vždycky rád ukazuju, když se podíváte tady na tu dodávku, tak to, o čem jsem mluvil, podívejte se, jak vypadá červená a červená. Ono, znova, jo, když to vidíte na tom monitoru, kdybych tady měl tenhle monitor, tak si řeknete, OK, vypadá to pěkně, ale ideální to je, když ten člověk si to porovná mezi sebou, to pak zjistí, že to je úplně někde jinde. No je pak složitý přejít k normálnímu monitoru, já sem mám s tím problém, já ho ani doma nemám, protože máme těch samplů tolik a jako... Teď, když jsem to instaloval, tak není pro mě úplně jednoduchý hrát na standardním monitoru. Čekáme chvíli na to, než nám už tady nebudu začne snívat. Tady pěkně je třeba na tom HDR-ku vidět moc pěkně jakoby i ty stíny. Jo. A třeba u toho sluníčka, ono to teďka začne zapadat, tak ten pohled je prostě úplně jiný. Jo. A jako sami to vidíte, nejsem teda já, nebo řekněte mě, pokud to zvedu. Říká to tam nějak, no. No, tak tam je, takhle, my to máme, ono samozřejmě... Je jaká možná implementace? Takhle, je to na 120 snímkách, jako, jo, a jako to, ty světla, co tam jsou, tak jako oni určitě ty reje nemají úplně 100% ideální vývoj, kdyby to bylo třeba ray tracingu, jo. Ale... Já to napravu jako věrohodnější, protože to nálepuje na tady přesaturovaný no, programu. No, ono samozřejmě, druhá věc je, jako někdo může říct, že ty HDR-ka, některé věci, ty monitory jsou hodně jakoby, takhle, tohle je IPS-kový panel, že jo, ty IPS-kový panely všeobecně jsou takový jako živější, jo, ale zase na druhou stranu, já nevím, já, jasně, pokud budete hledat jako monitor, který bude mít jako extrémně realistický obraz, tak je možný, že zůstanete u toho, ale zase jo, ona jedna věc jsou barvy, ale druhá věc je to světlo, a pak když vidíte, když tam bude tma, tak to prostě je jiný, ale jak jsem říkal, s tou většinou světelností ta barevnost jde ruku v ruce, jo, jako, samozřejmě, že budete mít to barevnější, jo, ale jako to je to stejné, jak když máte dneska telefony s OLEDovým panelem, tak taky, no, máte, ale jako taky každý říká, že když máte OLEDový telefon, takže ty fotky na tom vypadají úplně úžasně a pak si to přehrajete na počítači a vypadá to hrozně, jo, ale to zase na druhou stranu toho hraní si myslím, že to vůbec nevadí. Už se začne snímat, počkej, máš to, tam je fakt moc pěkně vidět třeba ty světla. Jo a tady se třeba u toho Final Fantasy, když už jde taková ta těsně předtím, než to slunce zapadne, tak to má prostě takovou větší atmosféru. Tady prostě se to dostane ze světle šedé do tmavě šedé, jo, ale jako ten rozdíl jako tam není až tak... A to je tenko vpravo, nebo je to taky... Já si myslím, že člověk bylo tenko, chtěl jsem se podívat. To jako má velice dobrý teda... Uhly, jo, nepadě, ale... ne, takhle, já jsem říkal, to není špatný monitor. Jo, jo, to bylo, proto, takhle, já jsem před 14 dnama, nebo 3 týdnama dělal akci, jsem to dělal ukazovat v poskoji, všichni říkali, já to bude strašně, má nějaký starý, levný, skrklý monitor, strašně, ale nevím,
IPS-ko je to. IPS-ko. To má to úplně uhly jako... Je fakt, že na tenko by to, ty pozorovací uhly jsou fakt dobrý. No, jako tady je strašně vidět, jak to má dobrou černou, ten vlevo, ten prostě černá je černá, vpravo je černá šedivá. No, ale tak to zase jde dohromady s tím, že? No, no jasně, máš podsvícení, který tam ale je právě, že u toho, mně se třeba líbí hrozně, já nevím, kdo z vás zná Destiny. Já tady mám teda Destiny nainstalovaný taky, tak Destiny taky podporuje HDR a tam třeba ta scéna na té farmě, kdy prostě na začátku tam máte některé ty charaktery v takové temné nějakým hangáru, tak tady je prostě v temným šedým hangáru, kde je všechno vidět a když to hrajete tady, tak máte opravdu tmu v tom hangáru, kde prostě jsou vidět jenom ty světla. Jasně, někdo řekne, já tam to uvidím mý, ale fakticky, když doběhne člověk do tmy, tak nevidíte šedou tmu, vidíte tmu, která je černá, že? Ono je to strašně zavádějící, protože s těma počítačovýma hrama lidi jsou zvyklí na jiné standardy, než je v podstatě realita. Ona byla dynamická, že jo, rozsah byl kompenzovaný, aby ty starý monitor to vlastně nějak vypadalo. No tak pokud teda, když tam naběhne ještě ta noc, tak... Ale když se podíváme, jenom se podíváme jakoby tady na osvětlení toho kiosku, tak tady vidíte ten rozdíl, jo? Tady v podstatě chlap má prostě šedou stěnu, jo? A tady vidíte, že jak je to osvětlený tady, tak samozřejmě to působí jinak než tady, kde v podstatě všechno má stejnou barvu. A to se ještě zvýrazní s tím, jak to slunce úplně zapadne. Říkám, jako Final Fantasy je samozřejmě asi nejlepší hra, jak to dneska ukázat, ale těch her, který bude takhle vypadat jen pár měsíců, bude mnohem víc. Jak je těžké to implementovat do něčeho staršího? To není až tak těžké. Jako. To jenom je relativně. Oni samozřejmě musí nastavit ty barvy, tam třeba Final Fantasy má speciální menu, kde si člověk nastavuje maximální svítivost, podle toho nastaví ten kontrast, tak si tam dáte prostě 1000 nitů, ale záleží na nastavení. Třeba HDR-ko Destiny je nastavený nějak defaultně. Vývojářem, ale to záleží jako nastavení, nebo třeba Mass Effectu se to dá nastavit. Tady je to krásně vidět, jo? Se podíváte, jak vypadá ten stánek. A tady jako prostě je to zase taková už jakoby lehce šedá, jo? Tím, když beru jakoby ty jednotlivé osvětlení, jo? I ty mraky, jo? Tak to prostě, jo? A jak se začínají ty lampy pak svítit, jo? Tak je to prostě jiný, jo? To je, ten pocit té noci je prostě noc, jo? Třeba hrozně rád, tady ta scéna je dobrá, ten save, protože tady fakt moc pěkně vidět i vlastně jak vystupuje měsíc, pak ty červánky, ten západ, to je prostě... Víte, jak vypadají ty světla, jo? Jak máte vlastně pocit té noci. Jasně, tady můžete říct, že to je fakt tmavý, tady třeba té šedé vidíte víc, ale jenom si porovnajte ten monitory vedle sebe, jo? Tady máte šedou mlhu, jo? Tady v podstatě... A ty monitory mají defaultní nastavení, jo? Není to tak, že bychom tady stáhli prostě úplně kontrast, jo? To si můžete sami podívat, jo? To je v podstatě tak, jak je to vybavené z krabice, jo? To se dá samozřejmě ještě s tím pohrát, jo? Jako ten rozdíl je prostě úplně někde jinde. Ale... Nepřidáme těma dárkem ještě nějaký efekty navíc, protože ten vlevo je výrazně dočervená, jako že o teplý západ. Oni udělají, ty si tam, když se podíváš na to menu, tak... Si tady nastavuješ vlastně luminance, ty si nastavíš luminance, no, podle, kolik, to stejně jak třeba Assassin's Creed Origins má nastavení, kde si nastavujete vlastně podle toho, kde máte vlastně kandela na nějaký ten metr čtvereční, tak si podle toho nastavujete to nasvícení jednotlivých věcí, ale tady v podstatě oni to mají jednodušší, tady oni vám řeknou, nastavte si, jaká je svítivost vašeho monitoru, co bylo lepší. Ale jako je možné, že některé věci přidají třeba na kontrastu, na barvách. Se podívej, že ten západ slunce je úplně... No jo, ale na druhou stranu ten západ slunce tady neuděláš, jo? No jasně, ale že jako to vpravo je víc do šeda, tady to je víc do červená, jakože tam vidět... Oni samozřejmě u toho HDR-ka využívají toho, že to je barvnější, rozsah, no. Takže tam ten rozsah nastaví větší, jo. To, jako třeba u Destiny to je defaultně a tam třeba ten rozdíl není až takový, jo, je to vidět, ale není to až tak, jak třeba tady, kde vyloženě to HDR si člověk nastaví podle toho výkladu. Takže si vše, co jsem chtěl ukázat. Jak je to standardem přenosu toho HDR do monitoru? Tam je to standardně normálně na DisplayPortu, to není problém. Jako, tam jako na posledním DisplayPortu to funguje úplně. Jako samozřejmě přes HDMI jakoby stávající na 4K nepotlačíte víc jak 60, už by musel být fakt jako extrémně velký bandwidth, ale DisplayPort funguje bez problémů. Jako existují samozřejmě kromě monitorů i projektory, které jako jsou schopní vytlačit zajímavé čísla, no ale tam už se prostě pohybujeme v řádech milionů, jo, a to asi nikdo nekoupí prostě si domů projektor za milion. A výkonově je to jenom prostě, kolik to tak vezme? Nebo jestli je to plus minus stejný? No, na výkonu grafiky jakoby kolik to tam se je,
plus minus je to stejný, tam je úplně vidět. Ono záleží na nastavení. To grafika to nějak nemůže, to je všech čestně o tom monitoru. Tak jo, kdybyste měli ještě jakýkoliv dotazy, můžete si tady s tím zkusit pohrát, můžete klidně vyskočit z té hry, je tam Destiny. Takže si můžete pustit Destiny, kdybyste chtěli porovnat si to mezi sebou. Jak říkám, u Destiny to není zas tak vidět, ale pořád jako ten rozdíl na těch scénách tmavá.